Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. tentokrát to bude něco úplně jiného, úplně nový formát, který jsem tady na tom kanále nikdy, nikdy neudělal a uděláme si tier list dneska. Uděláme si první tier list tady na tomhle kanále. Tenhle ten nápad mi poradil někdo z vás, když jsem se včera na Instagramu a v YouTube komunity příspěvcích ptal, jestli nemáte nějaký nápady na hodně zajímavý jako videa, který by vás mohly bavit. A z kterých by se si zároveň i něco odnesli. A někdo tam právě řekl tier list. A já, jakož tier listy sleduju ne tankový, ale v jiných hrách, a prostě teďka je to docela fenomen, tak jsem si řekl, hej, je to je dobrý nápad. Uh, a uděláme si teda první tier list. Uh, pro vás, no, pro ty, co neví, a co to je tier list, tak je to vlastně seřazení, seřazení vlastně úplně čehokoliv do úrovní podle toho, jak je co dobrý. Takže tady máme kategorie, tady máme všechny tanky z blicu a tady máme desítkový zásobníky a seřadíme si je. Já jsem, když jsem přesně tímhletím letím, videem přemýšlel, tak jsem si říkal, hm, já počkám, až vyjde TVP, a zařadím tam jako a počkám s tím titulcem i na to TVP. A pak jsem si řekl, že ho udělám už rovnou a pak budete mít separátní video, až vyjde TVP jako dodatek, kam bych ho tady do toho listu zařadil. první dnešní tier list teda bude na desítkový zásobníky. Jak pravděpodobně asi víte, já jsem milovník zásobníků, na streamech nehraju poslední dobou víceméně nic jiného, protože je to to nejzábavnější, co mi, co mi dokáže gameplay tanku nabídnout, zároveň si myslím, že, že výsledky nejsou úplně špatné, takže prostě já a zásobníky to je. A proto jsem si řekl, že, že jako první týdne zdáme uh, přesně seřazení desítkových zásobníků. Budeme tam počítat jak normální zásobníky, tak, tak uh, autoreloadery jako Progetto a Krana. A můžeme se na to asi pomalinku vrhnout. Vytvořil jsem tady nějaký kategorie, samozřejmě od nejlepší po nejhorší. Uh, pak je tady ještě taková speciální kategorie situační, kdy prostě uh, ten tank je dobrý fakt jenom v určitý situaci na určitý mapě, nebo když váš tým dělá jenom určitou věc, jsou to takový ty tanky, s kterými se blbě hraje na konstantní dobrý výkon, protože prostě to nejde úplně vždycky a doufám, že to, to všichni nějak jako chápeme, uh, musíš mít prostě must have, Víc než dobrý v poděhratelný průměr, nestojí to za to a ztráta času. Uh, uvidíme, uvidíme, jestli se dostane nějaký z těch desítkových zásobníků někam do sem, těch nižších příček, i když jsem já milovník zásobníků. OK. Um, začneme teda tu 500 Heavenu. Seřadil jsem je tak, jak uh, byste je měli mít seřazen v garáži, když je máte v garáži, a začneme teda 500 hevinu. 500 hevina. Uh, u toho tanku jediný, co mě jako vysloveně mi okazí, tak je ta pohyblivost. Vy máte prostě jenom 38 km v hodině maximálku, což je strašně, strašně málo. Vy jste prostě plečkins. Ačkoliv to dělo, ten zásobník, uh, a to dělo jako takový, tak si troufám říct, že je lepší, než má pár a jako pokud máte v Spitzum Heavenou fakt bitvu, kdy můžete to dělo pořádně použít, tak se s ním, tak se s ním dá nastřílet jako strašně, strašně moc pekel. Ale prostě ta pohyblivost mě aspoň hrozně kazí dojem z toho tanku. Uh, Heavenu bych zařadil někam na v pohodě hratelný. Kdyby měla lepší maximálku, třeba na 40, 45, 42, něco takového. Asi bych ji házel i někam sem, ale, ale, díky tomu, že ta pohyblivost docela znepříjemňuje pohodlný hraní uh, na otevřených mapách s tím tankem a zne nepřesouváte se tak, tak dobře, tak zařazuju teda do v pohodě hratelnej desítek. Pět heavena je, je naprosto, jako rád si zahraju, nedělá mi to s ní vůbec žádný problém, je to dobrý tank, ale není to jako nějak nic extra. Pak teda i kadiboudu. Kadibouda kadiboudu asi bez jakéhokoliv dalšího dalšího mluvení hážu, hážu na úplně nejvyšší příčku. Z jednoduchého důvodu Shitbarna má prostě nejlepší zásobník z desítek zatím. Máte obrovskou penetraci s kalibrovkama, máte skoro 400 na cr což je což je strašně moc. Přes 300 na ap -čku. Díky tomu, že máte opět potřebáky na Uh, interklip a přesnost, tak to dělo laser, který má interclip 2,1 vteřiny, máte 460 alfů, to znamená, máte bar z nějakých 13, prostě přes 13 stovek a když prostě máte jako trošku štěstí, sem tam, se vám povede nějaký héčko, tak jste schopni bě prostě během 4, 4,2 vteřin, nebo tak nějak, uh, dát třeba 14, 15 damage na zásobník, což je, což je strašně jako silný, ten reload taky není nějak hrozně moc dlouhý, ale přece jen je to, je to barna, to, znamená, vy jste obrovský, vaše věž má 14 mm armoru, takže uh, do vás projde úplně všechno, takže s tím tankem, já si stojím za tím, že to je nejlepší desítkový zásobník, ale a pokud jako tady je někdo, kdo má rád zásobníky, tak jako je to must have ale je to těžký tank na hraní. Je to těžký tank na hraní, ale to z ní nedělá tank, který byste neměli mít, protože měli je to neskutečný kladivo. Uh, jeden z mých aktuálně asi nejoblíbenější desítek. Tak, pak to je Baťáček. Uh, baťáčka... Baťák je prostě Baťák. Uh, baťáka házím do, do v kolonky, protože ačkoliv se myslím, že že Vickers... Je lepší tank, dá se s ním víc nastřílet, jste lepší light, protože máte větší dohled, tak Baťák má prostě furt něco do sebe, je to tank, je, je to moje druhá nejhraž, nejhranější desítka, mám na něm přes tisíc bitev, uh, baty miláček. Teďka, teďka Baťákovi buffli interclip, uh, před nějakou dobou bafovali gun handling a je to dělo, takže ten tank je teďka dle mýho opět kompetentní a uh, pokud uh, si chcete nebo pokud se chcete naučit hrát jako dobře lighty, tak uh, baťák je úplně skvělá první volba. Uh, ten tank má pohyblivost, uh, máte kamo, máte zajímavý zásobník, dobrý dělo a je to, je to skvělý tank na naučení se hraní uh, zásobníků, lajtů a je to, je, je to prostě i zábavný, prostě baťáček, prostě baťáček, baťáčko fakt doporučuju mít. Ani ani tou linii neuděláte špatně, teďka, teďka bafovali uh, 1390 1390 v minulém peči, v dalším peči budou bafovat ještě devítkovýho bata, nejspíš mu budou snižovat interklip, podobně jako tý desítce, takže to bude, to bude naprostá paráda. Takže bata, bata doporučuju, doporučuju vlastnit. Uh, pak tady máme, pak tady máme padebéčko. tady uh, tadyhle asi, asi, netřeba opět dalšího komentáře. Asi všichni z vás, kteří koukají na toto video, ví, tak pa, víte, že PDB je moje nejoblíbenější desítka, je to moje nejhranější desítka, je to desítka, s kterou mi to jde snad nejlíp ze všech desítek z celé mojí garáže. Uh, a PDB je přesně, PADBčko je přesně právě přímej, přímej konkurent, ty heviny, a lidi se mě často na streamu ptají, že proč, proč mám jako o tolik než 57 hevinu, když, 5, když uh, 57 Hevina má prostě lepší armor, má o něco lepší dělo, asi se dá říct, má rychlejší interklip, což je, což je jako hodně znát. A je to přesně uh, těch 12 km za hodinu maximálka, co ty tanky dělí uh, v mých očích od jako fakt tanku, který chci hrát a tanku, který nechci hrát. Barbečko jezdí 50, vy jste extrémně pohyblivý jste pohyblivý jako trošku pomalejší metko, a vám to dovoluje prostě lítat po mapě, rotovat, vidíte, že se na druhé straně mapy spotne tank, vy k němu můžete 50, prostě 50 kou přiletět, dát mu, dát mu tři rány, zase odjet, přebít si a je to, je to prostě zábavný, díky té pohyblivosti máte, máte carry potenciál v těch bitvách, protože se můžete rychle přesouvat a tím pádem využívat svůj tank tam, kde je nejvíc potřeba v tu danou chvíli. Uh, máte 10 stupňů deprese, velmi silný gold, uh, troll armor věže, hodně troll armor věže, uh, bohužel jste, prostě francouzský dělo, chování děla je horší než 5 heavy, rozhodně, I, i, ta přesnost. 5 hevina je, jako hrát, nebo takhle, střílet s 5 hevinou je, ně, je někdy slast oproti, oproti padebéčku. Ale tím to končí a prostě padebéčko je, je opět sice docela těžký na hraní, mm ale prostě to, to, ty francouzi jsou a celkově zásobníky jsou jako složitý na hraní. Obecně se zásobníky nedoporučují úplným začátečníkům, uh, protože ten gameplay je prostě úplně jiný. a ale PDB prostě must have, must have, Pokud jste viděli tech, stream tech linie na Padebéčko, tak uh, asi víte, o čem mluvím. Pokud ne, doporučuju se podívat a uh, zjistíte, že se vyplatí tu liny grandit. Tak, uh, pak je tady desítkový Foch. Mm, desítkový Foch je zásobník poměrně krátkou dobu. Vlastně dřív uh, měl desítkový Foch jenom jenom single shot dělo. Přidali mu asi před rokem, nebo před rokem a půl, to je docela dlouho. Uh, Takový pseudozásobník zásobník na dvě rány, který má uh, hrozně hrozně dlouhý interklip, takže ten tank v podstatě není zásobník, ale jako je to zásobník, tak jsem se ho rozhodl přece jenom sem zařadit a uh, já osobně Focha nemám rád, nikdy jsem Focha nějak neměl rád, nepřišel jsem mu úplně na chuť, uh, hrál jsem mm, toho Focha s tím zásobníkovým dělem, mm, nepřišlo mi to jako, tím, ten strašně dlouhatánský interklip to podle mě hrozně zabíjí, uh, vy absolutně postrádáte uh, ten potenciál toho Barstu, protože uh, vy dáte s Fochem jednu ránu a máte tak strašně dlouhý interklip, že na tu druhou ránu, pokud se přestřelujete nějak z pozarhu, vám ten nepřítel, vám ten zajede, v případě nějakého metka nebo heviny, který má zaplý adro, vám stihne dát další ránu a vy potom nabíjíte prostě, já nevím kolik nabíjí foch, třeba 16-17 vteřin a mm -mm. armor toho tanku nefunguje pro, pro každého, který nabije goldy, Uh, já, já, já si myslím, že za to foch v dnešní, v dnešní metě Už nestojí, že je tady spoustu Lepších desítkových TDček A uh, Focha focha Musím zařadit takhle Omlouvám se všem, kteří, kteří mají fošíka rádi Ale já mezi ně nepatřím uh, A Jsou tu, jsou tu rozhodně lepší lepší Desítkový TDčka uh, Třeba Teď když na to koukám Grilánek, Horina já si trval říct, že i, že i čínský TD, po tom, co dostalo OP spotřebáky, tak je lepší než Foch. FOH v dnešní době mm, fakt je zabitej. Uh, dosta Blížíme se pomalinku do finále. Uh, máme tady desítkový progetto. Uh, desítkový progetto byl můj velmi, velmi oblíbený tank, uh, protože když ten tank vyšel, tak měl velmi dobrý dělo, měl strašně troll armor a hráči s ním dosahovali jako docela fakt jako vysokých výsledků. A proto se VGčko rozhodlo zakročit a, a proč to nám nerfli. Uh, nerfli mu armor, myslím v jedné vlně nerfů, uh, s čímž jako souhlasím, jako doteď, proč to bouncuje někdy nesmysl a co bouncovala předtím, to, to bylo fakt úplně na hlavu padlý. A, ale co, co mi jako hodně ten tank zabilo pro můj, pro můj playstyle, tak uh, ten zhoršený gun handling. A trošku pohyblivost ještě. Uh, ta zhoršená pohyblivost m, není zas až takovej big deal. Uh, by, byl to poznat na maximálce a odpor terénu tam byl, ale fakt ten gun handling uh, hrozně vegečko hodně, hodně nerflo. To, jak se rozměřuje kruh za pohybu a při otáčení uh, tanku a věže a čo zaměření protáhli a přesnost taky zhoršila, nepletuli se. Prostě, prostě to dělo se po tom nerfu chovalo fakt špatně a t, ten tank nebo to dělo je spolehlivý v podstatě jenom na, na blížší až střední vzdálenosti jako cokoliv přes 200 metrů třeba trefovat E100 hítama, takhle sem kolem toho mantletu na 150-200 metrů jako není nic divnýho když netrefíte ani jednu a to ten tank bohužel docela dost zabilo pořád se dá s tím prožitem zahrát velmi dobře velmi dobře ale mm, já se přímě rozhoduju, jestli, jestli ho dá do pohodě hratelný nebo spíš do průměru. Já ho asi, proč to dám, asi spíš do průměru. Dřív bych ho řadil určitě třeba někam sem, možná až sem, ale ty nerfy byly docela značný a proč je to je prostě teďka průměrný. Jako jo, když si ho spíte, neuděláte s tím uh, vůbec, vůbec jako jo, nic na škodu, ale to je, to je tak nějak můj názor, no. Uh, poslední desítkový zásobník, uh, který, který tady máme zatím in-game, tak je ta, taky kranvážník. vážník. Uh, kranvážník vážník uh, je takový, mm, No takhle, kran je velmi, velmi dobrý tank. Já ho mám rád, myslím si, že ho nehraju úplně špatně, uh, dá se využít uh, ve spoustě, ve spoustě pozic a... Je to rozhodně jako jedna, jedna z jako nejlepších desítkových heaven. Uh, rozhodně ho budeme zařazovat někam, někam sem nahoru. Uh, já, spíš teďka, já spíš teďka přemýšlím, uh, jestli nezvážit ho sem, že je situační. Protože uh, v moment, kdy vy s nemáte uh, super forsáž a prostě jste odkázáný na to, jet jenom tak, jak ten tank dokáže, to znamená, jedete nějakých 20-25 kiláků za hodinu, jste extrémně pomalý a když se vám prostě nepovede, nepovede se rozjet na správnou stranu bitvy a vejsnete si tou cestou tam superforsáž, a pak dostává, nebo pak už začíná být problém se dostávat zpátky do dění, do dění té bitvy, ale... Mm, Jelikož tohle to samozřejmě není poslední tier list a budeme jako rozebírat a komparovat jako i další tanky samozřejmě uh, A do téhletý kolonky situační, jako asi bych si dokázal představit jiný tanky Tak uh, krana, krana pošlu asi někam sem do, do kolonky, víc než dobrý uh, Není to něco bez čeho byste se opravdu neobešli. Uh, problém s kranem je ten, že pokud prostě se hráči pohyblivějších tanků, tak vás kran přestane bavit. A což je prostě přestý opak PDBčka. Uh, na druhou stranu, uh, v určitých pozicích není lepšího tanku než, ne, než všech, který jsme si tady dneska ukázali. Uh, nebo respektive nějak jako rozebrali, analyzovali. Uh, tím, že vy máte prostě neprůstřelnou věž, když hrajete dobře pozičně, využíváte správně haldown, máte, máte přesnost, to znamená, že uh, můžete mít velmi vysokou efektivitu střelby, to znamená mít vysoký damáže, protože nemyslujete zbyteční rány. Uh, ta přesnost mi už kolikrát zachránila bytu, že jsem trefil Pixel Show nebo trefil Sneaky hečko mezi pásama 5-7 heviny, která, který bych jako třeba jako netrefil bez přesnosti, tak... Uh, krán je velmi, velmi fakt jako silný tank, Doporučuju si ho expit rozhodně. Pokud se ho naučíte gamesit správně, neuděláte s ním chybu. Ale uh, není to něco, bez čeho byste se uh, neobešli, si myslím, dle mýho názoru. Takže tak. Uh, takže tohle by bylo teda moje seřazení desítkových zásobníků. Uh, je to samozřejmě jenom můj subjektivní názor, tak jak já ty tanky vnímám. Nikoho nenutím do toho stejného názoru. To absolutně ne. Můžete mi napsat dolů do komentářů, jak vy byste třeba desítkový zásobníky seřadili, pokud jste je hráli, a tím pádem to můžete posoudit. Uh, jo, napište mi, napište mi do komentářů něco. něco k tomu nějaký váš názor. Uh, taky mi rozhodně dejte vědět, jestli vás tady ten formát videí bude bavit, tier listy, můžeme si pak udělat třeba i tier list na mapy, tier list na prostě spoustu různých věcí, dá se tady, dá se tady s tím vyhrát, takže jsem otevřený nápadům a rozhodně mi napište do komentářů. Závěrem už chci jenom poděkovat moc krát všem členům, děkuju moc krát za, guys, guys za podporu, za to, že mi dovolujete dělat tady ten content častěji a tak nějak prostě Líp a stále dál a dál. Uh, fakt se vá moc krávážím podpory, kdybyste i někteří vy nečlenové chtěli podpořit můj kanál, moji tvorbu, tady ty videa, co pro vás dělám, tak nevštivte popis videa a hnedka první odkaz, tam se dozvíte více o členství. Nebo přijďte na stream a já vám o tom řeknu víc. Streamů teďka docela dost. Uh, odpoledne večer se snažím dávat streamy. Uh, ne vždycky to úplně vyjde, protože přece jsem v, jsem v maturitním ročníku a potřebuji čas věnovat taky jako. Něčemu jiným štankům, ale rozhodně přijďte na stream, budu se vás těšit. Mějte se, dejte like, pokud jste ještě nedali, dejte suba, pokud jste ještě nedali, a uvidíme se v nějakého dalšího videa nebo právě streamu. Zatím čau, čau.